Hej, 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 tady Cupeš a vítejte u Let's Play série ze hry Elite Dangerous. Zbrusu nová herní série, kterou začínám právě teď. A musím vám říct, je to úžasná hra. Na Steamu byla akce, sleva 40%, takže jsem potom hned chňapnul tu hru, mám vyhlídnutou už dlouho. A jde o vesmírný simulátor. Jste pilot vesmírné lodi. A děláte hroznou furu věcí přes obchodování, objevování, lovení odměn a spoustu dalšího prostě obsahu, do kterého se společně ponoříme. Je to MMO, to znamená, že hrajeme s ostatními hráči, ale moc často na ně nenarazíme zatím ze začátku, protože že jo, vesmír je obrovský, takže potkat někoho nikoho dalšího není vždy snadný, ale do toho se dostaneme. Takže je to prostě úžasná hra. Byl jsem s tím, už jenom když jsem viděl videa tenkrát, když ta hra vyšla, tak jsem byl naprosto okouzlen, protože mám vesmír rád, všechno kolem vesmíru a takovýhle pořádný vesmírný simulátor, to bylo vždycky něco, co jsem si přál. A Elite Dangerous To splňuje, ty moje požadavky, je to prostě úžasný. A jo, a jsme tady. Jsme zrovna zadokovaní ve stanici, v hangáru. A já jsem tady měl rozjetý nějaký mise, který samozřejmě už nestíhám, jasný no. Tohle už nezvládnu a tohle ještě můžu, na to mám ještě jeden den a 12 hodin, to je v pohodě. Tak čím bych začal? Neskutečně těžko se to ovládá a trvalo mi hodně moc dlouho nastavit si ovládání tak, aby mi to vyhovovalo. Ovládám to jenom na klávesnici, jenom čistě klávesnici bez myší. Jediné, co mi dělá, je, že si můžu takhle rozlížet v kokpitu lodi. Můžu se koukat takhle kolem. Ale jinak to prostě ovládám čistě jenom na klávesnici. Zkoušel jsem gamepad na mé joystick, ale to prostě to se nedá, ten joystick normální klasický, jako je normální jako PlayStationu, nemá dostatek tlačítek, takže nemůžu využít všechny funkce, musel jsem furt přehmatávat na klávesnici a nebylo to ono prostě. Klávesnice s myší, to je nehratelný, to se nedá, jako zatáčet myší, to je neskutečný peklo. Takže jsem si to nastavil také na klávesnici, pak jsem teda jako zjistil, že taky to hraje i nejvíc hráčů. Ale existuje i speciální joystick přímo na tuhle hru. Jsou taky dva joysticky, mé klasický, co znáte jako z leteckých simulátorů. A druhý je takový ten, co přidává plyn dopředu, dozadu a rotaci. A, no, koukal jsem na ty obrázky, vypadalo to skvěle. Ale určitě si to kupovat nebudu jenom kvůli hře, ovládám to na té klávesnici a jsem s tím maximálně spokojený. A jo, trvá mi to hrozně dlouho si to prostě nastavit tak, aby mi to vyhovovalo. Já už teda také vzítnu a tady furt nestojím. V podstatě napraví na numerický klávesnici ovládám pohyb lodi, jako rotaci lodi, náklon nahoru, dolů, zatáčení doleva, doprava a vpravo používám tryšky dopředu, dozadu, nahoru, dolů, doleva, doprava. A další funkce lodi. Takže teď už můžu odletět pryč. Takže v klidu odletíme. Tak a jsme pryč ze stanice. Já se tady jenom otočím, aby jsme se mohli podívat, jak ta stanice vypadá taky z větší dálky. Trošku si poodletíme. Tak ta stanice vypadá z dálky. Je to malá stanice. Hodně malá stanice. Protože se přistává jenom také na povrchu té stanice, tak už jako můžeme vidět, že to je malá stanice. Jsou tady mnohem větší stanice. A pak potom ještě větší stanice, než ty velké stanice. Ale já jsem zrovna tady na téhle, která tady obíhá tuhletu planetu. Počkat, kde je ta planetka? Tady. Obíhá tady tuhletu planetu. Je to nějaká kamenitá planeta teda, ale
to je jedno. Takže o co jde v téhle hře, tak které je to MMO, takže jde tam o interakci mezi hráči samozřejmě. Ale hlavní náplní té hry je plnit mise pro jakoukoliv organizaci chceme. Může plnit i legální mise a legální mise samozřejmě. A je to o obchodování, tak to znamená třeba na nějaký stanici mě požádají o nějaký zdroj, který chtějí dodat, tak jim ho prostě přivezu, dodám jim ho a nebo je to pašeráctví, požádají mě, abych přepravil ze stanice na stanici nějaký nelegální obsah a to riziko je v tom, že když mě nějaký úřady budou skenovat moji loď, tak zjistí, že tam mám ten nelegální obsah, tak je za to pokuta, kterou musím zaplatit. Když ji nezaplatím, tak je na mě vypsaná odměna a jakýkoliv hráč nebo i NPCčka na mě můžou prostě zautočit, zničit mě totálně, mě zabít. A dále tam jsou kurýrské mise, doručit zprávy, ty jsou většinou hodně časově omezený, je na ně třeba 20 minut, takže hráč musí potom hodně rychle na tu cílovou destinaci a doručit tu zprávu nebo to, co měl doručit. A potom tam jsou teda pro lovce odměn, prostě musíme zničit určený cíl, tak je to zase časově omezený. Musíme ten cíl najít a zničit, zabít ho. Je to většinou nějaký pirát, nebo prostě někdo, na koho je vypsaná velká odměna. A potom tam jsou exploration mise. Jako objevování, protože vesmír je obrovský, spoustu tam ještě neobjevenýho, takže to, že cestujeme po tom obrovském vesmíru a objevujeme ty nové lokace, tak za to se vydáváme taky peníze. Já vám teď ukážu, jak vypadá mapa galaxie, jo. Je to neuvěřitelně velký, je to prostě gigantický. Tady jsme teď v systému Dubbingo, což je systém snad, podívám se na mapu systému, v který jsme, jo, je to jenom jedna hvězda tady. Hvězda jménem Diabingo teda, kolem ní je tady pás asteroidů, planeta, plynej obr s dalším pásem asteroidů kolem ní, ta planeta Diabingo A, u který jsme teďkon, a ta stanice, která ji obíhá. Je tady teda ještě další, a tu mám dokonce neobjevenou ještě. Nemám ji oskenovanou, nebyl jsem u ní. To se můžeme na to hnedka jít podívat, můžu vám ukázat, jak teda funguje vlastně vůbec pilotování té lodi. A můžeme si ji teda oskenovat. Takže, tak jo, mapa té galaxie. Takhle prostě neskutečně gigantický to je. Já jsem už uletěl hrozně velký kus cesty z původní začátečnické lokace. Ani nevím, jestli to tam, jo, tady. Tady poblíž té Chamundi jsem začal, ještě dokonce jinak se jmenuje ta původní lokace, ale ta Chamunda, tam mám uloženou první loď, s kterou začínáme, to hrozná šitka, jak tam jsem si ji teda uskladnil. Už mimochodem mám třetí loď, chvilku jsem to hrál, mám nahráno asi 5 nebo 6 hodin. Prošel jsem si hlavně jsem se učil s tím vůbec slítat, učil jsem se co je co a jak se co má dělat a všechno. Vydělával jsem si teda peníze těma prvníma misema, vydělal jsem si teda na třetí loď už, teda už je docela přijatelná. A jo, tak se podívejte, to prostě jsou všechno hvězdy, systémy, to se dají navštívit. Je to neskutečně, neskutečně moc. A ta cesta, co jsem ušel, to bylo 31 skoků v hyperprostoru, což mi trvalo fakt jako hodně dlouho. Ty vzdálenosti jsou neuvěřitelné. A teď jenom, když se podíváme, když ještě trošku oddálím, jo. A to pořád nic není. A tohle to je prostě, to jsou neuvěřitelně obrovské vzdálenosti, jo. A teď ještě když oddálím, tak vidíme, jsme na okraji Mléční dráhy, teda naší galaxie. A tohle všechno se dá prozkoumat. To prostě nelžu vám, všude se dá jít. Tady v centru galaxie je samozřejmě velká koncentrace hvězd. Takže tam je toho ještě mnohem víc k prozkoumání. Ale ta vzdálenost je jako neuvěřitelná. Dostat se tam, to je neuvěřitelný, ale potom se prostě dá se tady potom takhle tohleto všechno prozkoumat. Jak jsou ještě ty pohyby, jasně, no, ještě takhle se dá pohybovat.
s obrazem. Teď to moc nešlo vidět, asi zase ovzdálím. Takhle jasný se dá. Navigu. Jo a takhle. Jo. Takže tak. A to mě na té hře baví snad asi nejvíc, to objevování, cestování vesmírem a objevování nových lokací, skenování všemožných planet a prodávání těch údajů na stanicích. Je to jeden z teda aspektů hry a ten mě baví zatím teda nejvíc. Ještě jsem teda vůbec neudělal žádnou misi, vůbec jsem nelovil žádný piráty, nic, žádný lovení odměn jsem nedělal. Zatím fakt jsem jenom obchodoval, těžil, anebo objevoval. Ježiš, teď jaka, já se tam vrátím zpátky, no to nevadí. Děkuju pěkně. A například tady, jelikož se to odehrává normálně v našem vesmíru, tak jako známe my, které samozřejmě bude i planeta Země. A planeta Země je v systému Sol, a to si pamatuju z Mass Effectu, kde vlastně jsme taky mohli navštívit systém Sol, a to je vlastně náš. To je planeta Země. A tady poblíž systému Sol už můžeme vidět jako známý jména, co prostě asi jste nejspíš nikdy uslyšeli, když přišlo na vesmír jako Aldebarán, to je velká hvězda, Alter, Vega, to jsou prostě názvy, které jako už jsem slyšel. Vím, že nejbližší, podíváme se na ten Sol zblízka. Vím, že nejbližší hvězda naší hvězdy, naší Slunce, je Proxima Centauri, nebo myslím, že to je Proxima Centauri. Sirius, to jste určitě slyšeli. Alpha Centauri? Asi je to Alpha Centauri, ten další nejbližší hvězda našemu Slunci. Musím se podívat na systémovou mapu. Nejhorší je, že já tam nemůžu, protože potřebuji povolení od Federace. A to je jasně, tohle sluneční soustava. Naše. Země má tady čtyři stanice, jedna obíhá kolem měsíce, tři kolem Země. Já bych tam hrozně rád letěl a podíval se. Za prvý je to hrozně daleko z té lokace, kde teď koncem. Hodně, hodně daleko. Já jsem tady. A dostat se tam, oh, to by bylo takových 60, možná víc skoků. A to pořád, jo, se bavíme o tom rozměru. Takže ten vesmír je tady tomu ještě hodně k prozkoumání. Nemůžu tam, potřebu povolení od federace, jestli se nepletu. To se ještě taky zkontroluji, jestli je to federace. To tady neuvidím. Potřebuji prostě povolení, ale nepustí mě tam. Ale myslím, že to je federace, červená je federace. Zachary Hudson. Tak trošku k tomu univerzu tady. Jsou tady tři velké frakce. Empire, neboli císařství, federace a aliance. Dělal jsem si trošku studie o tom, kdo je kdo a co mají všichni za pozitiva a negativa. A je to už i podle názvu se dá docela hádat, co to asi je. Císařství, bych řekl, když to tady hodně zjednoduším, tak jsou asi takový ty nejzlejší, jestli se to tak dá říct, protože mají tam obchody s otrokama, mají hodně nelegálních věcí, co jinde nelegální, je legální v císařství, jsou hodně bojechtiví a tohoto. Pro mě federace, to je asi nejvíc podobná našemu zřízení, jako demokratickému, co máme my normálně teď tady u nás. Takže je tam něco, je tam nelegální, něco je tam legální. Jsou takový docela taky bojechtiví, je tam hodně, je to velká frakce, stejně velká jako císařství. A asi tak, no, asi tak bych to shrnul. A potom je Aliance, což je
nejnovější skupina, nejnovější velká frakce, co vznikla. A proč já to tady nemám v navigaci, když jsem si to označil? Jo, tady. A ta aliance, to je. Je to docela. Je to sice organizovaný, ale jelikož jsou noví, jsou jak podle lore toho té hry, ty Elite Dangerous jsou starý asi 30 let, že jsou nově vzniklí. A je to skupina menších aliancí, co se dal dohromady, protože ani se nechtěli přidat ani jedné straně. Ale aliance mi teda je nejvíc sympatická, přemýšlím, jestli k ní přidám, ale nemají vůbec žádné výhody, jelikož jsou jako noví, tak nemají žádné speciální výhody. Třeba císařství má, když postupujete v hodnostech, tak potom si můžete pořídit lodě, které jsou výhradně jenom proto, když jste v císařství nebo ve federaci. A ty lodě mají velké výhody, jsou fakt hustý, už jenom jak vypadají. A Aliance nemá nic takového. Aliance nemá ani hodnosti. Ty prostě jsou taky jako neorganizovaný, organizovaný. Těžko říct, ale. Ale zatím jsem se teda nepřidal k nikomu. Tady můžeme vidět Federace císařství Aliance. Se všema jsem neutrální. Nedělal jsem mise pro nikoho. Pro žádnou z těch frakcí. Dělal jsem mise pro menší společnosti a organizace, nic vážného. Takže tak, to až časem se rozhodnu, kam se přidám, jestli se vůbec teda přidám. Tady teda, doletíme si tady k té neprozkoumané planetě. Vypadalo to jako plynej obr, tak se na to podíváme, ale zblízka. Jsou tady tři formy cestování. Teď cestujeme, teď letíme prostě normálně. Rychlost 280 km za hodinu, hádám, asi jo, určitě jo, 280 km za hodinu. A to ještě protože mám přemostěnou všechnu energii do motorů. A to můžeme vidět napravo, kde vedle toho obrázku lodi, trojrozměrného obrázku lodi. Vidíme tři takový ukazatele. Engine, systém a weapons. Zbraně, systém, motor. A já můžu přemostit energii do různých částí lodě, co zrovna potřebuji použít. Třeba systém je na štíty. Že si mi budou mnohem rychleji dobíjet štíty a všechny moduly se budou dobíjet rychleji. Engine je samozřejmě motor, takže můžeme vidět, že čím víc já dám do engineu, do motoru, tak tím rychleji můžu letět. A všechny trysky jsou mnohem jako účinnější a všechno. A zbraně, no, to prostě mluví samo o sobě. Když dám všechno energii do zbraní, tak se mu budou zbraně dobíjet rychleji, budou mít větší sílu a všechno. Takže by se měl přemostovat energie v závislosti na situaci samozřejmě. Že jo, co potřebuju, tak tam se přemostím energie. Teď letím, tady nejsem ohrožený, nikdo tady vůbec není kolem mě. Tak můžu všechno energii dát do maximálně do motoru a můžu letět na maximum. Ale takhle, jak už nám to ukazuje ten ukazatel, abych tam letěl rok, protože je to vzdálený 2872 světelných vteřin. A světelné vteřiny, to je vzdálenost, jaký světlo. Jo, pozor, světelný rok a světelná vteřina, nechte se zmýlit, není jednotka času, ale vzdálenosti. A to protože světelná vteřina znamená, že světlo potřebuje tolik vteřin, aby urazilo tu vzdálenost. A rychlost světla známe, je to obrovský číslo. Teď přesně nevím, kolik to je, to 300 něco tisíc kilometrů za hodinu. Přes 300 tisíc kilometrů za hodinu určitě je rychlost světla. To si musím zjistit a pohodím to tady na obrazovku, teď už to určitě vidíte, jaká je rychlost světla. A takže jo, takže to je vzdálenost, kterou potřebuje světlo, aby urazilo tu vzdálenost. Takže nám by to trvalo tímhle tím tempem rok. No, takže tak bychom se nikam nedostali. Za rok tam jako rok na to nemáme, abychom tam letěli. Takže další způsob cestování je supercruising, což je vlastně
na světelná rychlost a potom je hyperprostor, což je ještě rychlejší než na světelná rychlost. Je to prostě super rychlý, je to tisícinásobný rychlost světla. A tím se dostáváme mezi systémama, mezi hvězdama. Ale i tak, i to, že letíme tisícinásobnou rychlostí světla, pořád vůbec nemění na tom, na faktě, že když jsem dorazit z bodu A do bodu B přes celou mléčnou dráhu, tak to prostě trvá neskutečně dlouho i tak. A nevadí, dostaneme se teda tam, půjdeme s super cruisingem. Tak jestli to nabije a letíme. Takže teď už letíme přes 500 km za vteřinu. A už můžeme vidět, že i ta průměrná doba, za kterou tam dostaneme, už klesla z jednoho roku na 4 dny, 3 dny a pořád to přibývá. Protože zrychlujeme. Teď už letíme přes 10 megametrů za vteřinu, což je jakoby 13 tisíc, teď je to už 20 tisíc kilometrů za vteřinu. No, zrychlujeme, zrychlujeme, zrychlujeme. Teď letíme 0,30C a C, 1C je rychlost světla. Když teď letíme poloviční rychlostí světla, až to bude 1C, tak letíme rychlostí světla. Proč takhle zrychlujeme, proč letíme rovnou rychle? Jednoduchý důvod. A je to normálně fyzikální zákon z reálný vesmíru. Když je poblíž nějaký velký objekt, čím blíž jsme něj a čím rychleji letíme, tím větší hmotnost máme. To je jenom fyzikální zákon. Čím rychleji se objekt pohybuje, tím větší hmotnost má. A když se pohybujeme, teď už se pohybujeme desetinásobnou rychlostí světla, tak získáváme pořád té hmotnosti. A kdybychom byli poblíž nějakého velkého objektu, jako nějaká velká planeta, tak bychom okamžitě byli přitaženi prostě tou gravitační silou a okamžitě bychom umřeli. Takže ta naše rychlost se ovlivňuje tím, jestli poblíž nějaký velký objekt. Teď třeba zase zpomalujeme. Bez zřejmého důvodu. Prostě poblíž může být nějaká hvězda, nějaká planeta. A ta nás zase zpomaluje. Ale zatím, jak jsem letěl nejrychleji, teď mi to říká, abych zpomalil. To znamená, že po mně, že vedle mě někdy nějaká. A už to vidím na radaru. Teď přesně nalevo. Asi to neuvidím odsud, ne. Přesně nalevo je nějaká velká hvězda. Proto jsme zpomalili, teď zase zrychlujeme. Už letíme 35-násobnou rychlostí světla. Nejrychleji jsem letěl snad 90-násobnou, ale to, vím, že to jde mnohem rychleji, teda co jsem četl. Ale to až dál. Už se tady blížíme k tomu neprozkoumanému objektu. Co je tohle? To byla nějaká další loď? Někdo se tam přišel podívat asi taky. Nebo vypadalo to spíš jako, že někdo tam letí zrovna. A co se děje teď? To vypadá jako, kdyby to počítadlo přestalo fungovat, ale my už se blížíme. Už to vidím, že jsme skoro u toho, ale to počítadlo nefunguje. To do toho nechceme narazit. To bylo zajímavý, že to počítadlo přestalo fungovat. Neukázalo mi to, že už se blížím k tomu objektu. Kde je ta planeta teď? Ne, to není ona. Ne, tam co jsem přiletěl. Říkajte, já se musím zpomalit. Vůbec se kolem mě určitě točím, určitě ji oblítám furt dokola. A to je NPCčko. A na něj vypsaná odměna. Protože vidíme vlevo teda, že je to Wanted, to znamená, že není vypsaná odměna. Cobra MK3, to je loď, kterou pilotuje, a to je stejná loď, kterou mám i já. Cobra MK3. A já tady útočit určitě nebudu. Se bojím.
To je taky NPCčko, no. Vypadá to, že tady pár NPCček. Doufám, že se tady nebude schylovat k nějaký bitvě. A kde je ta planeta? Já jsem úplně jako minul, jo. A kde ještě? Ani nevidím na radaru. No tak. Nevidíme ani tady. Typinka 1A. Ne, prostě to nevidím. No tak, musím si tady označit zase. Teď mám označenou. Proč ji tady nemůžu vidět? Jsme si oddálili to radar. To vůbec nepomáhá. No tady někde má být, ne. Když tady odsud jsem přiletěl. Diabingo 1. To je ta lokace, z které já jsem letěl. Diabingo, to je hvězda toho systému. Tak to musí být přesně na druhé straně, ne? Tamhle? Ne. No kde je? Musí být úplně slepej. Co je tamhle to? Ne, to já vůbec nechci tomuhle. Já chci k té lokaci. To Diabinko 1A? Ne, to není Diabinko 1A. Nebo je? Jak se to jmenuje? No nevím. Musím si ji označit. Tamhle! Aha. Bychom tam měli být každou chvíli. No není to vůbec snadný. Není to vůbec snadný opilotovat tu loď. Vědět, na to, že bych měl brzdit. Vědět, jak tam bezpečně ulítnout. Zase moc rychle k ní letím. Nemůžu vyskočit z toho supercruisu. Musím, na to musí letět hráč určitou rychlostí. Prostě k ní dolítnout bezpečně. Můžem vyskočit z tohohle supercruise do normálního pohybu. Takhle prostě to nedovolí. Ještě si zabrzíme. A vypadá krásně ta planeta. Tak, ještě si trošku popojedeme. Tak co to je? A to je hvězda dokonce, to je hnědý trpaslík. Takže jo, tak teď jsme získali informaci o této hvězdě. A když já budu cestovat do nějakých dalších systémů, tak můžu tu informaci prodat. Teď už jsem moc blízko. Když jsem moc blízko a jsem v supercruisu, tak mi to z toho supercruise vyhodí, vám to ukážu, jako takhle. Za prvý teď dostáváme poškození od tepla, jsme moc blízko hvězdy. A za druhý jsme moc blízko a pohybujeme se v supercruise, takže nás to vyhodí od supercruise. Nemůžeme se pohybovat v supercruise, protože, že jo, jak jsem říkal, moc rychle pohybovali jsme se 30 km za vteřinu, což už tak sam o sobě, i když to byla ta nejpomalejší rychlost supercruise, tak to sam o sobě hrozně rychlá rychlost. Takže bychom byli okamžitě přitaženi k té hvězdě, kdybychom se k ní ještě přiblížili. A takhle, jak jsme teď v normálním pohybu, kdybych se přiblížil ještě takhle, to asi se nic nestane, protože je pořád hrozně daleko. Je pořád 30...
čtvrt světelné sekundy, což je prostě i tak neskutečně daleko. Musel bych být v supercruisu. Ale kdybych se v supercruisu k ní pořád pomalu přibližoval, tak bychom dostávali heat damage, poškození od tepla. A prostě by to naši loď zničilo samozřejmě, během chvíle, během malých momentu. Takže jo, to by bylo všechno asi, jak vypadá takhle proskovávání vesmíru. Tak tady proskoumali nový objekt. A ukážu vám nějakou obchodní misi, jak to funguje, když letím ze systému do systému a něco převážím. Udělám si s vámi něco u sebe v nákladovém prostoru. Mám tady něco ilegálního? To je ta mise asi, co už na ní pozdě. Jo. Tak tady mám u sebe něco, co vlastně můžu prodat klidně. A to neprodám. Galit, co jsem vytěžil. To prostě vyhodím. Je to ilegální, kdyby mě teď oskenovala nějaká loď. A byl to nějaký úřad, tak mě prostě... Tak mě... Pokutujou. A to nechci, já chci tady se... navigovat. Půjdeme zpátky tady do tohle toho. Půjdeme tady zpátky na tu stanici a vezmeme si tam úkol. Třeba povím, co mě hrozně na té hře fascinuje, a to je, a je to jeden z nejhlavnějších prvků této hry. Je tady hrozně velký důraz skladený na roleplaying, což je jako předstírání určitý role, určitýho charakteru. Lidi tady hrozně berou vážně to, jaký frakci se přidají a potom ji následujou, tak to berou hrozně vážně. A i ta hra se tak chová. Tady je prostě funkce této hry, jedna z funkcí hry. Říká si Powerplay, a to je prostě vyložení bitvy mezi těma třema velkýma frakcema. A to, jaký části vesmíru oni si dobývají. Jaký části vesmíru má, já doufám, že mám. Tak já se radši zpomalím, abych do toho nenarazil, ale myslím, že to je tady pod galaxy mapou. Powerplay, jasný. A tady můžeme vidět, jaká frakce ovládá kterou část vesmíru. Prostě a... No, tady někdo asi chtěl to ten kousek. Takže tady probíhají prostě, můžu vidět centrum každý té frakce. A to jsou ty frakce. Jsou tady jenom čtyři barvy. Jsou tady jenom čtyři barvy. Pro císařství, že jo, alianci, federaci a potom nezávislí. Ale každá ta z těch hlavních frakcí má i jako podfrakce. Jako skupiny, ke kterým se přidávají lidi. O tom, jak mezi sebou bojujou, tak obsazují různý území. A to se nás ještě netýká, nebo teda mě se to ještě netýká. Prostě ještě nedělám tyhle ty věci. Ještě podle mě na to moc brzo pro mě. Ještě jsem teda nezničil ani jednu loď zatím dokonce, takže na to je čas. A ten roleplaying je fakt silný, prostě hráči se tady oslivují normálně commander, jako prostě veliteli a tohleto. A z čeho jsem byl úplně z čeho jsem byl totálně mimo, že jsem začal, jak jsem dělal tu dlouhou cestu z té první lokace do téhletý lokace, ve které jsem, tak během cesty mi došlo palivo a neměl jsem si jak dobít. Takže jsem tam, zůstal jsem tam trčet u nějaký hvězdy, poblíž žádná stanice, neměl jsem palivo dost na to, abych udělal hyperprostorový skok, nemohl jsem prostě nic, tak jsem neviděl co dělat, že jo, tak jsem si to hodil do Google. Co jako dělat, jestli nějaká prostě možnost. A co mi vyskočilo je, že je tady servis zvaný Fuel Rats, nebo jako palivový krysy. A ty mají vlastní webovku, když tam prostě člověk přijde a napíše svoje jméno, svoji lokaci přesnou, kde je a v jakém je to systému a co se mu stalo, jestli mu ubíhá kyslík, nebo jako, jak je vážná ta situace, tak dostane prostě okamžitě během několika vteřin nějaká jedna z těch fuel rats, z těch palivových krys mu řekne jako, která je nejblíž, jo. Třeba tam byl týpek, který mi řekl, já jsem u tebe 4 skoky,
Máš čas, ubíhá ti kyslík a říkám, ne, jako prostě pohoda. Ještě tam mám nějaký palivo, takže nejsem jako v kritický fázi. Takže on se ke mně dostal během asi, já nevím, 10 minut, 3 skoky mu trvaly. Doplnil mi kyslík, já jsem mu poděkoval a odletěl. A celý to prostě, ten duch celý tý události mě totálně úplně odrovnal. Jak on prostě přiletěl a aj veliteli, prostě, jaký máš problém, a jasně to se stává a tohoto. Prostě hodně přepravil mi palivo a prostě nepotřebuješ, abych tě doprovodil někam, nebo seš v pohodě, říkal, v pohodě jsem, jo. Buď bezpečný na cestách a tohoto. A prostě odlít. A já říkám, no cože? Prostě paráda, totálně mě to odrovnalo, byl jsem hrozně rád, že to, něco takového tady je. Tak jsem si začal samozřejmě googlit, co takového podobného tady je. A je to také v celém takém duchu, je celá tahle hra. Tady skupiny hráčů, který prostě si můžete přidat, a ty skupiny můžou být pod nějakou velkou frakcí, ale nemusí. Můžou být naprosto nezávislí. A když se k ním přidáte, tak prostě lítáte spolu, plníte mise spolu. Taky tam mají prostě mezi sebou různé hodnosti, každý plní nějakou funkci, někdo je prostě obchodník, někdo je bojovník, že jo, někdo je objevovatel a podobné věci. A všechno to v tom duchu toho roleplayingu. A k jedným ty skupině se chci brzo přidat. Už jenom proto, že jo, je to MMO, takže prostě ta interakce s hráči je tam velký faktor. Tady koukám, že někdo kolem mě není. Tak abychom mohli takhle přistát nějaký stanici, tak vždycky musíme zažádat o povolení k přistání. Ne vždycky mi to povolení dají, protože záleží, jestli je ta stanice plná. Když je stanice plná, tak prostě musím čekat, než se vyprázdní, že jo? A počkej, myslím na jedničku, tohle je dvojka. Jednička bude... tam nahoře? Podíváme se. Tamhle jednička, jasně. Takže vystunu přistávací... Přistávací vybavení. A tady jaké přistanu. Přistávání v této hře je sranda, tohle ještě snadný, ale... potom přistávat v těch větších stanicích... může být docela peklo, docela sranda. A já mám taky dojem, že já jsem obráceně. To hnedka zjistím. Že mi to nedovolí mi to přistát. Dolu. Jo, přesně tak jsem obráceně. Tak se taky otočíme. Oh, tak to jsem nevychytal. Ale jo, ale jsem tu. Tak já si můžu zajít do hangáru, ale to nebudem vůbec potřebovat. Protože tady jenom přijmu nějaký úkoly. Doplním si, udělám opravy, který tady jsem, jak jsem do sebe tady boural, tak jsem si poškodil samozřejmě. Tak, tady se přijímají úkoly. Podívám, co tady máme. Tak máme tady kurýrskou nějakou misi za 3000 kreditů, což je nic. Tady přepravní nějaká za 11. Samozřejmě nejvíc peněz jsou za ilegální mise, samozřejmě. Tady máme nějakou... nějaký lovení odměn. Za to je taky samozřejmě hodně. Ale za to, že jo, tam je riziko, že umřeme. Tak já tady udělám teda nějaký ty obchodní mise. Pojďme chtějí tohle. Paládium. Já mám teď velký nákladní prostor, protože mám novou loď, takže mám velký nákladní prostor. Koupil jsem si vyloženě loď s velkým nákladním prostorem, abych mohl dělat ty mise. Takže můžu přijmout těch připravních misích víc.
Ani zdaleka se mi nezaplní pořád ten nákladový prostor. Tak jsem tady přijmu 3 a můžu, dokonce přijmu i tu kurýřskou. Jak dlouho je na ní? Hodina, tak to je pohoda. To je všechno do stejného systému. Tady jsem vlastně mohl ukázat spíš... a to můžu ukázat potom u sebe v počítači tady. Tady můžu vidět, jak jsem naložený. Kapacita 6 ze 24, takže to je prostě paráda. A tady potom můžu vidět ty úkoly. Tady můžu vidět teda, jak dlouho na ten úkol mám. 4 hodiny, 8 hodin, 3 hodiny, 3 hodinu. A tady je prostě přesný popis, kam chtějí, abych to dovezl. Jelikož poblíž té stanice je jenom jedna stanice, tak všechny tyhle mise jsou orientované na tu stanici, která je poblíž. Proto jsem si vybral tuto lokaci, proto jsem letěl také daleko. Protože tady jsou jenom dvě stanice vedle sebe. Takže všechny tyhle mise jsou orientované mezi sebou. A je to rychlé vydělávání peněz. Všechny jsou prostě do Binary Horizons v systému HIP 105408. Takže taky se docela rychle vydělávají peníze. A koukám na čas a už jsme skoro na 40 minutách, takže tady to odpískám za ten díl. A v dalším díle se teda uděláme tyhle ty mise doručovatelský. Ukážu vám, jak vypadá těžení, jak se těží a jak se to pak prodává. A potom už bychom mohli do nějaký jako interakce mezi hráčema. Mohli bychom, nebo nejdřív si zkusíme lovení odměn, nějaký NPCčku zkusíme sejmout. Koupíme se na to pořádný vybavení a sejmeme ho. A potom bychom se mohli přidat k nějaký té skupině už a vlastně uvidím poprvé, co to obnáší, jaký úkoly od nich budu dostávat. To jsou jako neoficiální úkoly, ale i tak to jsou úkoly, že jo. Prostě mi řeknou, běž tam do této oblasti třeba a krejí, protože budou přicházet prostě členové nějakého gengu, nebo je to prostě obchodní trasa, která je okupovaná teď hodně, tak tam musím prostě jít a chránit jí, jo, a podobně. No, sám nevím. Sám nevím, těším se na to, uvidím, co to obnáší. Tady vlastně můžu číst desky zprávy. Hlavní zprávy celý jako tý galaxie Galnetu a potom zprávy tady systému, ve kterém zrovna jsem, 5 největších odměn, tady někdo má, tyjo, to jsou 2 miliony nebo 10 tisíc, jsou 2 miliony, 2 miliony 4 tisíce, jo, za nikoho, za komandra, jo, taky se rozeznává hráč od NPCčka, když je tam předtím to CMDR, neboli komandr, tak je to hráč. Tady mi vždycky řeknou, kde byl naposledy spatřen a to slyšel piráti, když mají na sebe jaký odměny, tak to jsou prostě piráti, lidi, hráči, co prostě se nepřidají k žádný frakci, ale jen tak prostě střílí všechno, co vidí. K tomu je na nich samozřejmě taková odměna a jsou žádným terčem, že jo, protože 2 miliony je dost velká odměna, že jo, to chceme. Ale já nemám teda zatím vůbec loď připravenou na to, abychom mohli nikoho... Abychom mohli někoho zabíjet. Tady mi to ukáže i, jak se pohybovaly lodě v posledních 24 hodinách a jaký typy lodí. Jsou prostě zajímavé informace. Tady samozřejmě opravy, to mluví samo o sobě. Tady se berou ty questy, bylo ten board, kontakt. Tady se většinou platí odměny, anebo vybírají odměny, anebo platí pokuty. Pokud už jsem zaplatil několik, docela dost, protože hodně jsem dělal ty ilegální mise, a častokrát mě vyčápli. Tady se teda nakupují a prodávají komunity. Každá stanice má úplně jináčí ceny. Každá stanice má něco, co prodává, něco, co neprodává. Každá stanice má samozřejmě něco, co vyváží import a export, jo. Takže být obchodník obnáší znalost stanic a co rádi nakupují a co rádi prodávají. Tak ku příkladu, já jsem tady měl ten jeden... Jo, tady mám 3, ale jeden byl můj, co já jsem vytěžil, takže tady můžu podat rovnou ten jeden galet, co já jsem tenkrát natěžil někde. To ten moc nebude, ale budíš. Mě tu ukáže nákup za 1900, prodej za 1873. A ukáže mi to i galaktický průměr. Průměrná cena ve vesmíru je 2100, takže tady je to docela dost pod cenou. Ale i tak, 300 rozdíl, to mě nerozhoupe. Takže prodám tady ten jeden, co byl můj.
Mám ty dva, co patří kdo tu misi, jo. Samozřejmě může vidět, že za peinitit je nejvíc 34 tisíc za jednu tunu peinitu. Potom samozřejmě zlato, paládium, stříbro jsou asi ty kovy, které my chceme potom těžit a prodávat. A těch komodit je tady neskutečná hromada. Tak se, jak jsem říkal, by teda obchodník obnáší to, že jo, vědět, ze které stanice, na kterou stanici letím, a když třeba vím, že tam na té stanici potřebuju, tady vím, kafe a rybu nebo čaj, tak prostě si ho tady nakoupím a tam ho dovezu a prodám samozřejmě za vyšší cenu. A i tak to je prostě způsob, jak vydávat peníze v této hře. A i to mi zní zábavně, když je to prostě zna... když je to na to potřeba znát hodně věcí a údajů, tak si myslím, že se do toho taky časem ponořím. A tady, že jo, tady potom prodávám ty údaje. Či aby ty údaje měly nějakou, ty údaje o těch hvězdách, co jsem našel, nebo planetách, soustavách, že aby to mělo nějakou hodnotu, tak musím být samozřejmě daleko od tohle systému, kde jsem. A v tuhle chvíli musím být daleko 20 světelných let, aby ten údaj měl vůbec nějakou hodnotu pro ten systém. Takže tady nic, žádný údaj neprodám. Takže tak, tady odpískám tady ten díl a u dalšího dílu se na vás těším. Mějte se.